Já vás zdravím u dalšího videa, já se zrovna chystám na trénink do fitka. Dneska jedu ramena a potom si plánuju jít zaběhat ještě ven. Já jsem akorát dopila vlastně matchu s makou namíchanou a s kokosovým mlíkem. Ještě si zapiju ječmen, chlorelu a tinktury, co beru, a jedu na ten trénink. Takže se uvidíme v dalším vstupu. Mějte se. Ahoj, já vás zdravím. Teď si na oběd udělám pro rodinu dýňovou polívku z dýně Hokkaido. Mluvte, jak vypadám, ale já jsem zrovna teďka dorazila z běhu a z tréninku z fitka, takže jsem úplně kávo. Polívku. Úplně to bude ta nejjednodušší polívka, co je, a nebudu tam ani přidávat dneska žádnou smetanu nebo jako myslím rostlinou, nic takového. Takže tak bude to čistě zeleninová dýňová polívka. A nebude teda pro mě, protože já budu mít na oběd nějaký green smoothie s konopným proteinem, a že jste si asi stačili všimnout, že jsem teďka na rozstravy. Není to žádný detox, nic. Je to prostě to, že mě tady tahle strava vyhovuje a chci se takhle stravovat. Není to nic ortodoxního, mám to prostě tak, že teďka jim fakt 100% čistě raw, protože chci, protože mi to chutná, vyhovuje mi to, ale říkám, když budu mít třeba v zimě chuť na něco vařeného, tak si to rozhodně dám. To bude něco jiného, až se budu chystat zase na závody, protože jako moc si nedovedu představit dělat přípravu závodní na rozstravy, tak to nevím. To asi určitě ne. Ale teďka mi to prostě maximálně vyhovuje a jsem spokojená. Nyní jsem si omyla klasický, prostě nakrájím na kostičky, Hokkaido se loupat nemusí, což je fakt i velká výhoda. Potom spěním cibulku na oleji, přidám tam tu dýničku, osmahnu, zaleju horkou vodou, přidám domácí zeleninový vývar, potom nějaký bylinky asi tam přidám a uvidíme. A nakonec mě napadlo, já tady mám ještě svůj starý recept, co jsem dělávala dřív, že udělám indickou dýňovou polívku, a bude to teda spíš takový krém, jo? Bude rozmixovaný. Ta už se mě vaří teda. Tak. Přidám tam olivový olej. Cibulku si necháme zpěnit. Tak. Arabské koření. Kmín. Trošku zázvoru. A himalajská sůl. Ještě tam hážu 2 šery rajčátka. No a já tady mám svoje green smoothie, to si teďka půjdu vypít a polívka už se mi vaří, takže vám to pak ukážu, jak už bude rozmixovaná. Tak jo. Na svačinu teďka zmrzlinu, k tomu mám nektarinku. Odpoledne mě čeká ještě yoga. Vyřeším plány s klientama, odpovím na maily, připravím nový jídelníčky a pak se najou. Byli jsme vyzvednout balíček, který nám přišel z biosféry, a objednala jsem tam nějaké raw věci a teď se s váma na to podívám. Tak mám tady ještě pomocníka, Lily. Ahoj. Na to podívám. Tak, co nám tam přišlo? Tak, jo, sušený jablíčka. A potom jsme dostali nějaký koření s himalajskou solí. Africké. Tak to bude úplně asi výborné, že nádherně voní. Zkus. Na nějakou inde. Maka. Jsem měla tohle 1000krát lepší a cítím se výborně potom. Takže maka. Konopný protein. Ten je od Sunseed. Jsem dřív pila normální veganský proteiny, ale jak jsem přišla na raw, tak
prostě dávám tyhle raw vždycky po tréninku, klasika, nebo si přidávám třeba do smoothie bowl, do kaší. Dál tam máme matchatý. Jak jsem říkala, já si dávám vždycky ráno, pak mě to nakopne před tím tréninkem, nebo než jdu běhat, nebo cvičit jogu, tak si dávám. A pak třeba, když cítím na sobě, že jsem mrtvá, tak si dám ještě odpoledne vždycky tu kombinaci s tou makou, si namíchám. Poslední věc, kokosový ocet s mateční kulturou, zase v raw kvalitě, takže se těším určitě jako zálivka na saláty nebo do různých raw dipů. Máslo. Tady toto je raw, od Sansi mandlový máslo. Myslím si, že třeba na ranní kaši úplně lžička ideál, nebo na nějaký domácí raw crackery. Vám zase k tomu ještě něco třeba v dalších videích řeknu, jak je budu používat, jak mi to chutná, nebo na co jsem je použila. A tímto bych ukončila dnešní video. Moc vám děkuju za shlédnutí. Pokud se vám video líbí, dejte palec, odebírejte můj kanál a budu se těšit příště. Mějte se fajn. Ahoj. Ahoj.